Mrtvola v taxíku. Jak se vám ta mrtvola dostala do zamčeného kufru, když klíče jste měl pořád u sebe? Křivé svědectví je trestný čin, milá slečno. Zvlášť, když jde o vraždu. Zavede vyšetřovatele. To kasino je podezřelé. Do pokoutní herny. No, válí se to tam vo vysoký mergle. A dokonce i k pažrákovi drog. Ale s ním není žádná sranda. České kino. A s námi je. Past na kachnu. V úterý v 20 hodin na CS Filmu.